Zdravím vás lidi u dalšího videa na kanále Frajer. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití a začínáme, protože Kerry vydal nový video a myslím si, že to stojí za to ho zkontrolovat, případně na něj udělat reakci. Takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Každý fanoušek Shreka ví dvě základní věci. Zlobři jsou jako cibule. A taky, že pokračování můžou být ještě lepší. Druhý Shrek lepší než první. Druhý Terminátor lepší než první. Druhá světová lepší než první. Sorry. Jejda, tohle jak si uniklo. Tohle to bylo trošku přes čáru, takže jenom pro ujasnění. Terminátora 1 mám actually radši. A i přesto je ale většina pokračování jen pokus porojit úspěšnou sérii do maxima. A právě pokračování ikonických a kultovních filmů dopadají většinou nejhůř. Takže, co by se mohlo pokazit, kdyby někdo natočil pokračování toho nejikoničtějšího a nejkultovnějšího filmu poslední doby? To je pravda, samozřejmě většinou je, stává se to prostě, že pokračování určitých filmů je horší než samotné první díly, ale není tomu tak vždycky, takže tady plně souhlasím. Je jenom úplně všechno. Titanic 2, 2010, 90 minut. Já ani nevím upřímně, že nějaký takový film vyšel a že to má vůbec 8%. Tak let's go. Kdo by to jen čekal? A tak vás vítám u pokračování jednoho z nejrevolučnějších filmů všech dob od tvůrce takových klasik, jako jsou Transformers. Moment, Transmorphers. Ale proč by tohle někdo dělal upřímně, proboha? To je ono. Týpek si film sám zrežíroval, napsal a obsadil se do role playboy multimiliardáře, co neudělá krok bez pěti modelek. To začíná skvěle. Film začíná záběry na zasněžené lesy s prostřihama na postavu surfaře, který si asi zrovna uvědomil, v jakým je filmu. Páč skočí do vody, chcípne před začátkem a už se nikdy znovu neobjeví. Měl bych podobnou reakci? A teď mi řekněte prostě tu spojitost s tím samotným filmem. Mě by to celkem zajímalo. Prostě zasněžený les, případně surfing, co to má sakra společného s Titanic? What? Celý tenhle úvod se surfařem trvá 2 minuty a možná si říkáte, však to je sranda, to nemá vůbec nic společného s Titanicem. Ale to je jenom proto, že to je sranda, co nemá vůbec nic společného s Titanicem. Dobře, no tak tady se to jenom potvrdilo. Tak proč je tam ta scéna? Pravý film začíná až teď, a to slavnostním otevřením. Se to nikdy nedovím s takovou. Vylepšenou verzi nejlegendárnější lodi, na kterou se přišlo podívat stejně lidi, jak na moji besídku v první třídě. Ještě, že okay. To je jenom film. Nikdo by přece nebyl tak hloupej, aby vytvořil skutečně další Titan. Dobrá. Zde se seznamujeme s naší hlavní postavou. Mladou Amy, která je asi tak zajímavá, jako informace pod víčkem kečupu. Potěšení z kečupu? Amy pracuje na palubě druhého Titaniku i se svou sympatickou kamarádkou. Přísahám, že bych ho radši nechala utopit, než mu dát první pomoc. Aspoň má stejnou pracovní morálku jako já. Nechceš jít ani na oběd? Před 5 minutami jsme začali pracovat. Nuda. Nepracuju, prima mi do práce, děkuju za tip. Amy ale zrovna zavolá její otec, který pracuje u pobřežní hlídky. A říká, že si nepřeje, aby nastupovala. Prošla ta loď inspekcí. Ochlup. Jo, to zní podobně důvěryhodně jako Moonovy vyjádření. Amy ho ujišťuje, že přece se nemůže nic pokazit, však první Titanic dopadl tak skvěle, doufám, že tu umřu. Cože? Na to ale nemáme čas, protože na loď přichází Amy jen ex-přítel s pěti houskama. A neb, když si objednáš DiCapria z Vyše. A ještě se pro svoji roli inspiruje trochu jiným filmem s DiCapriem. Ten fakt, že to je legit režisér i scénárista, to dělá o tolik vtipnější. A aby utvrdil svoji skromnost, tak je čirou náhodou i konstruktor té lodi a nonstop říká moudrá typu: letadla mohou být velká, ale tahle ta loď je monumentální. Loď tedy vyplouvá a místo pokřtění flaškou jí pokřtí stíhačky. Tahle scéna je můj 13. důvod proč. Mezi Amy a DiCapriem to začne jiskřit.
A tak dostáváme tenhle flirt, u kterého se začnete modlit, aby si ten ledovec pospíšil. Můj táta mi dal ránu do nosu, co bys čekala? Chytil tě, když ses projížděl. Modlíte se, aby si ten ledovec pospíšil, proboha, to se může? Ježiši. S jeho lodí ve dvě ráno, myslím, že měl pravdu. Pořád tátová holka, a ty máš co říkat. Co to jsou pro boha za argumenty, jako co se tu teď děje reálně? Halo? Horší romantický keci byste hledali jen těžko. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. To tam někdy bylo? Ty vole, já už jsem asi fakt starý. OK, nebo taky ne. Mimochodem, spolu s mým návratem jsme na shopu spustili limitovanou edici těchhle z těch extrémně lit mikin. Jejich pouze pěkně. 100 kusů a víc už se nikdy nevyrobí. Takže nabíhej na shop, ať ti mikina neuteče. Slyšel jsi, ne? Tak nabíhej na shop, ať už ti nic neuteče. Pouze 100 kusů. Reklama počka, dělej. Už! Čekáš na písemní pozvání? Na druhé straně oceánu Amyn táta letí v téhle nechutný CGI helikoptéře na tenhle nechutný CGI ledovec, kde zjišťuje, že je všechno v prdě. Měření rovnováhy ledovcové hmoty ukazují, že když je teplota vyšší, rovnováha se mění. Že ledovec, na kterém teď stojíme, se stenčil o celých 60 metrů jen za minulý rok. To je jak moje per! Zde se ale stává hrozná nehoda. Když jednomu z vědců spadne plechovka na zem a ta způsobí apokalypsu. To jak tam zapad do ty díry, halo? Protože obyčejný náraz ledovce, to je zbytečně basic, v tomhle filmu termoska způsobí tlakovou vlnu jak v nějakém anime, která pošle na Titanic tsunami, na kterým surfuje ten posranej ledovec. Pobřežní hlídka teda okamžitě varuje posádku. Jamesy, vím, že vzhled může klamat, ale připomínám, že tohle je Titanic 2. No právě. Řekněte jim, aby se vyhnuli jakémukoli ledu. Myslíte, že to platí i pro lidi uvnitř lodi? Číšníku, mé víno je vařící. Smím dostat kostku ledu? To si zkus, ty zazobaná srač. U lidí napal... Mně se líbí, jak on to tam vždycky pokaždé otočí a vždycky tam vypíchne nějakou prostě kravinu, která zároveň je vtipná a zároveň dává smysl a zároveň je to velice smutný, protože je to pravda. Já jako miluju Kerryho tvorbu, on strašně dělá ty videa super a já se směju vždycky každému videu. Neexistuje video, které bych od něho neviděl. Kerry je prostě super. Tam není o čem. Na palubě mezi tím začíná oprávněná panika. Pozor, pozor, hovoří váš kapitán. Všichni cestující si obléknou záchranné vesty. Toto není nácvik. Opakuju, toto není nácvik. A nejsem profík na evakuace, ale co zkusit, já nevím, třeba se pohnout? Možná radši zůstaňte stát. Aspoň můžeš předstírat, že se snažíš přežít. A teď už přichází pěkně, zlatý pěkně, ledovec pěkně. Večer. Oslep jsem, anebo není vidět ani píč. A takhle je to v tomhle tom filmu se všema hollywoodskýma efektama. Půlka je tak tmavá, že nic nevidíte a u těch, co vidíte, si přejete, aby byla radši zase tma. A věřte, že si jich užijete dost, protože v druhé půlce se z filmu stane Vláďou video z 2.16 a doslova všechno začne vybuchovat. Jo, kurně, jak se má vůbec Vláďa, ty blaho, toho už jsem taky neviděl nějakou dobu. Chváně, jestli ho někdo z vás sleduje, napište mi to do dokumentu, budu moc rád. Že je ten typek ještě vůbec? By the way? Loď je teda zasažená, ale určitě se oproti prvnímu Titaniku poučili a jsou perfektně připraveni. A co čuli na palubě? Jsou jen pro parádu, ty ani neplavou. Tak nic, no. Tak. Jsou jenom pro porádu, ty bro, oni tady fakt dělají narážky na všechno. Tak ne.
DiCapria mají evakuovat, ale on se rozhodne hrdinsky přenechat vrtulník pasažérům a sám na lodi zůstane. Okamžitě odveďte co nejvíc lidí do vrtulníku, říkám hned! Pane Volši, předpisy! Předpisy jsou mi ukradený, tohle je moje loď! Dobrý, tak to je 6 lidí safe, už zbývá jenom 2143. A tak se DiCaprio schlerá s Amy, se kterou se vydají najít její kamarádku, která je, jak se říká mezi námi doktory, rozmrtá na srdky za s***nou ledničkou. Pěkně. Ženská, teď není čas myslet na Primark? Ne, dělám si srandu. Kreditku samozřejmě potřebuje, aby jí narvala s izolepou do rány a zastavila s ním krvácení. Velice účinné, by the way. Životy, já s ní rýsuju pár, no. Každej má svoje. I banku můžete mít rádi. A dost. Já končím. To... Kedy tohle nemyslíš vážně? A nebo si spletla její ránu s bankomatem. Co já vím, mě taky matou díry v holkách. Pobřežní hlí... Je tohle vůbec legální dělat tady na YouTube? Myslím tím jako 15+, a víš, chápeš, je tohle vůbec jako, může se to? Jítka, ale mezi tím zjišťuje, že tohle byl teprve začátek. A přichází druhá vlna. Ne. Tohle je živě. Takže čene. Takže čene. Tak tohle jsem nečekal, že tam jedna grajela, ty vole. OK. Klobouk dolů. Její fotr se naštěstí dovolá Amy a řekne, že se musí okamžitě dostat pro potápěčský obleky. Po cestě k ním se ale její kamarádce stane tohle. Tohle už asi kreditka nespraví. Tohle asi určitě kreditka nespraví, ale tohle už je z něčeho převzato. Já vím, že těhle scén s výtahama přes půlenýma pasama a toto, že to je už skoro v každém filmu de facto. Ale vím, že jeden byl tímhletím prosluhlý, že tam tuhle tu scénu označí a teď nevím, jestli to byl Nezvratný osud, nebo... Vím, že tady těch scén je plno, ale byl jeden ikonický film, kde toto prostě bylo poprvé. Jestli někdo z vás ví, opět napište mi to do komentů, tohle mě fakt neskutečně zajímá. Protože tohle se fakt hodně používá. Se cítím jak Travis Scott, páč, by mi to asi mělo být líto, ale nemůže mi to být víc jedno. Já jsem doufal, že ta narážka na tohle nebude, já jsem schválně ani na tohle nedělal reakci na YouTube, protože mi to přišlo také nedůstojné a on to tady jebne. Dobře no, tak Kerry to udělal za mě očividně. Amy se s DiCapriem nakonec dostanou úspěšně k obleku, ale bohužel už je tam jenom jeden. Po vzoru správného Titanic konce se low budget... Můžete mi říct, proč tam byl jenom jeden oblek? Jako kde je ten zbytek? Jako to tam byl jenom jeden vyvěšený oblek v tom šatni. Jako halo? Děje se tu něco, o čem bych měl vědět? Ne? OK. DiCaprio obětuje, dá oblek Amy a sám umrzne ve vodě. O, jak dojemné. Přichází smutná hudba a pak absolutně z ničeho nic. Konec. Ne. Aha. Tak to jsem nečekal upřímně, nějak mě to ani nedojímá. Že bych si stěžoval. Cením, že tvůrci věděli, že touhle dobou si už diváci vybodli oči nebo usly, tak nač to protahovat. Tohle to byl bezkonkurenčně nejhůř udělaný film, na který jsme se tady společně podívali. Je na první pohled vidět, že měl neskutečně nízký rozpočet, což se podepsalo logicky na tom, že v něm není jediný herec, co ví, jak vypadají emoce. A k efektům, který jsou skrz celý film, asi nemusím nic říkat. Sami no vidíte, no, že by je zandala líp i v opice v malování. Přesně na tak. Druhou stranu, fakt někdo čekal doslova cokoliv jinýho od filmu Titanic 2, historie se opakuje? Protože jestli jo, tak se držte daleko od kasín. Páč, máte to nejhorší možný typování. Každopádně mě se zdá, že většina filmů, co mají takové ty blbé až dementní úplně CGI efekty a podobně, tak se mi zdá, že většina těchto katastrofických filmů byla hlavně na Barandově. Mám taky pocit, protože babička se dívá hlavně na Barandov a na tom Barandově se mi zdá, že tam byly právě takovéhle filmy s tím nejhorším CGIkem. Myslím, že to byl Barandov. A nebo případně Kino Barandov, jedno z toho.
Běžte čeknout limitovaný merch a příští pátek buďte ready na dlouho očekávaný filmový rozbor, o který mě prosíte už roky. OK. Každopádně tady pak už má akorát seznam členů. Vy teďka půjdete dole do popisku, kliknete si na tohle videjko a půjdete tady dát like, případně koment, protože tahle hudba je fakt super. A pokud tam najdete mezi nima i můj koment, můžete dát like. Budu za to moc rád. A on určitě také. Takže tak, no, k téhle reakci. Každopádně jeho tvorba je fakt super, je to prostě úplná bomba, já miluju všechna jeho videa, on je prostě bombový. Tak, a tohle to bylo všechno z dnešní reakce, pokud se vám reakce líbila, zanechte like, případně odběr nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště, a já se v tuto chvíli s vámi loučím a budu se na vás těšit opět u dalšího videjka. Mějte se lidi a hlavně ve zdraví. Čus.